Poprosím o krátké hodnocení trenéra hostujícího týmu s Vlašimi, pana Borise Kočího. Prosím, pane. Takže ten zápas se rozhodnul v prvním poločase, hlavně v prvních 25 minutách, kdy jsme domácí pustili do neskutečného množství šancí a oni z toho vytěžili pouze dvě branky. A náš výkon v první půli nebyl dobrý, když jsme tam dvě příležitosti si vypracovali. Nebyl nám uznaný gól z offsideu, ale ten výkon celkově byl slaboučký a vypadalo to, jako když jsme ještě na hotelu. Po domluvě v druhé půli se náš výkon zvednul, aspoň co se týče ofenzivní fáze hry. A dokázali jsme si vypracovat 3-4 příležitosti. Střelili jsme branku a škoda, že jsme nestřelili druhou, aby jsme ten zápas ještě víc dramatizovali a dostali jsme domácí pod větší tlak. A to se nepovedlo, ale celkově jako ten zápas jsme dneska tady nezvládli a Vlašim prostě venku podávala daleko lepší výkony a dneska se ten náš výkon k tomu zdaleka nepřibližoval. Děkuji panu Kočímu. Teď poprosím stejné hodnocení tady šťastnějšího trenéra vítězů Baníku Sokolov, pana Radoslava Látela. Tak já určitě souhlasím. Nám se povedl vstup do utkání. Měli jsme tam ještě nějaké šance ten náskok zvýšit. Samozřejmě věděli jsme, že Vlašim je velice nebezpečná dopředu a také to potvrdila tam jednou nás zachránil offside, kde jsme mohli dostat už při naší hrubce gól, ale ten první poločas se nám vyvedl. Samozřejmě já už jsem hráče nabádal v poločase, ať hrají poctivě dozadu, protože v dnešním utkání ta naše útočná hra byla lepší dopředu jak dozadu. Dozadu jsme měli trošku problémy, hlavně ve druhé půli, kde jsme pustili Vlašim do několika šancí a trošku mě mrzí tady ty šance Jirky Mlíky nebo ty šance, kde jsme ten zápas mohli z těch breaků rozhodnout dřív a mohli jsme v klidu to utkání dohrát a nemuseli jsme se strachovat do poslední minuty, ale jak říkám, dneska ten kvalitní výkon byl podpořený tou útočnou fázi a dozadu jsme tam měli trošku okénka. Obou dvou trenérům děkuji za krátké zhodnocení. V tuto chvíli máte prostor na vaše otázky i vy, pánové, pokud máte nějaké otázky, jsem s nima. Tak, děkuji vám za vaši pozornost, děkuji i panu Kočímu. Děkuji, pan Látal, děkuji.